uspořádání enduro závodu mě vedla myšlenka, když jsme s kámošem začali se bavit o trailovém ježdění a ježdění po stezkách, že by bylo dobrý takový závod uskutečnit, protože má úplně jinýho ducha než ostatní soutěže, kde je napětí a stres, a tady při enduro ježdění jde spíš o to zajet si s partou kámošů a je to spíš v takovém kamarádském duchu než v tom soutěživém. Děkuji všem, že jste se zúčastnili a doufám, že za rok se nám to povede znova a že všichni přijedete zpátky do Sušice. Díky moc, díky všem. Into the future.